Tradiční staročeské máje, pořádané každý rok v Čejeticích, byly letos na programu v sobotu 25. května. Čejetická baráčnická obec s touto akcí úspěšně navazovala na oslavy z minulého roku, kdy při této příležitosti oslavila 100 let své existence. Do další stovky vykročila v početném průvodu, který procházel obcí. Tak k májům začíná to 14 dní předem, před tím dnem D, kdy naše tetičky pečou koláčky a po celých Čejeticích roznášíme pozvánky z koláčky, vlastně co dům, to košíček koláčků a pozvánka. Následuje samozřejmě dlouhé přípravy zde na hřišti, ale i okolo a celý program až do večera, který zakončil kácení májky. V průvodu mohli přihlížející diváci vidět nejen baráčníky v tradičních krojích, ale také jezdce na koních, pochodující skupinu boleslavských legionářů, členy folklorních souborů z Mělníka a Řepova, nechyběl prapor obce a májku doprovázeli děti z Čejetické mateřské školy. Celý kulturní program, včetně ceremonií, se následně odehrával na místním fotbalovém hřišti. Jsou tady folklorní soubory velké z těch větších, Jarošovci Mělník, z Řepova, hraje nám Dobrovanka, máme tu taneční skupinu Next a mnoho dalšího a samozřejmě bohaté občerstvení. Na akci zavítali také členové baráčnictva, čejetický patriot a primátor Mladé Boleslavy Jiří Bouška nebo poslanec Ondřej Lochman. Oficiální program byl zakončen pokácením májky, její následnou dražbou a předáním vydražitelovi. Roman Dušek, 1. Boleslavská.